Mohlo vyzkoušet. Naval to. Dobrý. Dobrý. Ještě nalevo. Ještě jeden válec. Yes! Yes, yes, yes! Máme to tady. Guté, ještě pojeď. Devítku do prvního. Nice! Nice! Ale pozor! Fajné. Fajné, fajné, borec už tady máme 187, takže blam. Tak počkej, počkej, ale nebudeme ještě typovat, počkejte, ono je možná... Já si myslím, že mě to obsouloží, sakra. Ale nevadí, chci to zkusit, pít to tam. Příležitost hrát o 12 spinu. Pojď! Yes, kámo! Yes! Yes, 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 yes! Tak máme 11 roztočení zdarma, jo. Okej. Okay. Jedem. Bombardečky. Ty kráso, to je vejs. Pojď něco, ty blázne. Pojď. Montuj ale. Yes. Pěkný 90x3. Fajné. 270 snazy win. Pojď draku ještě. Hezké. 30x4. Pojď kvečka do druhého. Hodíca, nice, nice, nice. Krát 5, super. Pojď, bombíš, bombíš, pojď. Škodíca. Pojď ještě draku. Nice. Nice, kámo, 4000? What the hell, kámo? What the hell, tak co to je za jízdu? Wow. Kámo, wow. Pojď ty třešně. Kámo, tak co ti je? Pojď ale draku, krát 17 už máme, pane bože. 380 kaček za desítky. Kámo, propoj něco pořádného. Wow, kámo. Wow. Pojď draku ještě. Nice, pade krát 25. 12 pade, 100x na jednu otočku už. Pojď ještě 3 spiny. Nice, kámo, krát 29, co ti je? Prostě co ti je, hej? Krát 33. Kámo, pojď. Ještě dva spiny. Pade krát 37. What the hell, kámo? Wow, už tady máme 10. 10 v našem kreditu, třešeň, pojď. Kámo, co ti je? Tady máme skoro 1000x už. What? 80x45! Tak to mi ho vyndej, kámo! Tak to mi ho vyndej, co to je za bonus! Yes, panenko Maria! 20x49! What? Kámo, what? Co to tady vletlo? Panenko Maria, 15 000 za 12,50! Tak to mi ho vyndej, ufikni, kámo, a přiší zpátky! Tak to je totální jízda! Tak to je totální jízda, pane bože! Jsem taky nějak extra nepil, no. Jsem tady vypil ty krásu, ani ne půlku toho Jacka, nice. Po 4. Po 4. Jaj, to je jiný, kámo, ale něco máme. Ukáž. Yes, po čuníku, jsem zerovej teda. Tak, to je nic krát 1. To je nic krát 2, ok. To je něco málo krát 3. Celková výhra 6 korun. 18 korun, ok. Mm-hmm. 32 peněz, 70 peněz už tady máme. Jo. No. No. Jaj. Okay. Pojď krát 10 něco. No, tak to není úplně jít paráda, no. Tak tady máme 138 korun.
No ale dej ho tam, kámo. Je podvod fakt. Nekecej, máme ho tam, pojď ještě jeden. Yes, ještě jeden, kámo, 5 sketrů, pojď. Jaj, ale máme 4. Máme 4 snad, kámo, stačí nám doufám 4. Teď mi říkej, že to je za 5 sketrů. Bylo za 3, ne? Yes, 10 roztočení zdarma, JR. Modíci safe flow. A ono už to stejně jede. Takže dobrý. No. To je nic. A co tady je teda navíc jako? Tady nějaký zámky tady jsou. Zajímavý. Mám 42 korun, jo? No, je výborný. Pojď aspoň tohle. Děkuju. Já jsem neříkal, že to bude nesmysl. Řádek navíc. Okej. Okej. Ježišmarja. To je zašílenost zase. Jako na tohle jsme tady čekali, jo. Jak to náma? Hezký, máme tady 53 spinů nám chybělo. Nevím, jestli se to pak pustí nebo ne. Pojď. Věci věcovitá. Aha. Do druhého build. Jaj, taky dobrý. Tak tady do druhého. Dobrý, super. Pecka, pecka. Už máme král 8. Škoda. Dobrý, král 16. Super, krát 32, teď pojď, ale teď propoj už něco hezčího. Jaj. Pojď, kámo, ale. Hezký. Dobrý. A doprostřed. Jaj. Do druhého, dej wild. Yes. Máme dva wildy, tak to kecáš. Počkej, počkej, kámo. Počkej, počkej, krát 256. Kámo, řežbica, hej, řežbica, o co tady jde, dinosaure? Ach, to je jízda, krát 500, cože, krát 1000, kámo, pojď! Jaj, ale copak to tady máme? Copak to tady máme, 4494 korun? Tak, to je totální jízda, hej. Protože, krát 15, jo, pojď. Nice, bonus. Nice, máme ho. Come on, nice. No, podívej, to nám tam ani neskočilo. Bylo jenom zasekle a už to frčí samo. No pojď, krát 200, krát 5. Rychlovice, ty kráso. Dobrý. Aspoň něco. Ty kráso, to je řežba. A to nebyla úplně taková hit parádka. 330 peněz.